jako vedoucí prodejny můžu říct, že se do Alberta valí něco velkého. Šmoulové jsou zpátky. A je jich o dva víc. Seznamte se s Vexy a Hakusem. Navštivte Albert a odneste si šmouly domů. Za každých 200 korun nákupu dostanete jeden bod a za 7 bodů jednoho plyšového šmoulu. Tak kterým začnete? Čeká jich tu na vás hned 6. Albert, jsme tu pro vás.